Ahoj kuchařice, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. A dneska je to zase taková rychlá večeře, je to prostě klasický, úplně banální jako věc, ale tak já mám teď nějaké starosti, problémy, prostě tím vás nebudu zatěžovat, proto jsem teď dlouho nic netočila a nějak moc nemám chuť něco točit, ale tak jsem si řekla, že i když je tohle kravina, tak vám to právě natočím, abych měla nějaký video. Určitě všichni znáte chleba ve vajíčku, že jo? A my máme radši večku ve vajíčku a na to třeba šunku, sýr a tak. Takže úplná kravina. Včera jsem dělala toasty, fakt teď dělám taky rychlý prostě úplně, že jenom jako musím, aby jsme nějak měli něco se najíst, vůbec nemám pomyšlení na nějaký vaření. Takže doufám, že se nebudete zlobit, že vám sem dávám takovouhle kravinu, ale tak vidíme. Tak rozpálíme si oheň. Tady máme rozšlehané vajíčko, já do něj dávám sůl, pepř, papriku a někdy sušený česnek. Tady máme na to šunku a sýr, to takhle máme rádi, když mi zbudou rohlíky, dělám i rohlíky takhle. Tak jo. Takže, aby bylo nějaký videjčko, tak dáme na to. Na to vidíte. To ještě není rozpálený. Necháme to nacucat. Tak, ještě chviličku, já to chvilinku ještě zastavím. Než se nám to rozpálí. Tak už to vypadá, že to bude. Tak to tam takhle na. Tak teď se to stáhneme na pět rozpálení, protože má fakt tendenci se to pálit a já vám ukážu jednu várku a pak to dodělám. Ať vás tím nezdržu, protože to je úplná kravina, že? To zná každej. Takže my to máme rádi, takhle tu večku, no. Tak, když to otočíme. Já udělám jenom tu jednu várku, ať to všichni znáte. Takže. Tak já už tady finishuju. Já jsem vám takhle na ukázku udělala. Takhle to máme. Já to mám nejradši se sýrem a s tím ještě si možná na to dám kečup. Takže ještě takhle je neobalená. To je dobrutka. A kdo to nezná, vyzkoušejte, ale já myslím, že tohle zná každý. Teď se mi to připaluje. Nám to nevá, my máme rádi, když jsou hodně opečen. No a ještě tu mám dva a už na to kašlu. Skoro celou večku jsem udělala. Tak doufám, že to někdo sní. Že to nebudeme muset jíst 3 dny. A je to snadné. Tak jo, kuchařici, takže mějte se krásně. Tohle bylo jen takový rychlý, strašně složitý recept zase. Zkuste si to večko ve vajíčku. Pro nás je lepší než chleba ve vajíčku. A když si to takhle obložíte něčím, to jsou taky obložený. Večičky, chlebičky a já si dám na to ještě kečup. Tak jo, tak se mějte krásně, dobrou chuť a čau.